Takže nazdar lidi, vítám vás u mýho dnešního prvního vlogu a dělám skateový videa, jak se má dělat olíčko, kickflip a tak dále. Takže dneska si ukážeme, jak udělat olí. Je to základní trik, takže jdeme na to. Napřed si musí mít ale pro skate. Jak vidíte, mám tady skate a ještě si řekneme, jak se skate skládá. Takže na skateu máte grip, abyste mohli jezdit potom, jinak by to nešlo, a dělat triky. Pak tady máme kolečka, to asi všichni znáte. A v tom máme ložiska, aby se ty kolečka mohly takhle točit. Pak tady máme triky, na kterých jsou úplně kolečka, aby jsme na tom mohli se třeba pohybovat, a nebo prostě se hejbat, nebo zatáčet. Já to mám takhle povolený, tak to asi nebudete vidět. Ale hejbe se to. No a pak tady máme jednoduše prostě desku a triky, kolečka, ložiska, všechno jsem už asi řekl. Takže teď jdeme na to olí. Napřed to udělám na místě a pak ho udělám z jízdy. Jak se mi to nepovedlo, zkusíme to ještě jednou. Takže jak jste mohli vidět, dal jsem olí na místě a pak na druhý pokus jsem ho dal z jízdy. Takže já se pro tentošní skateový video končím a zítra se uvidíme u dalšího a řekneme si víc. Jo, a ještě bych chtěl říct, jak se dělá olí. Olí se dělá tak, že si dáte nohu takhle sem a druhou tak doprostřed, nebo trošku k té levé ruce, levé noze, a převežete váhu na zadní a tu nohu takhle vyšoupnete a automaticky se to udělá takhle. A pak už máte jednoduše olí. Takže já se s vámi loučím a čus.